Jmenuji se Roman Šnejda a pracuji pro firmu Robert Bosch v Českých Budějovicích. Přinášíme inovaci výrobcům automobilů. V současné době disponujeme vývojovým a testovacím centrem a zaměstnáváme více než 2000 zaměstnanců. Snažíme se, aby výroba automobilů z díly Bosch byla bezpečnější, ekologičtější a hospodárnější. Specialisté, inženýři a konstruktéři celého koncernu Bosch vyvíjí nová řešení a každoročně podávají více než 2800 nových patentů. Firma Bosch je mezinárodním koncernem s celosvětovou působností a je přítomna ve více než 140 zemích světa. Proto hledáme zkušené specialisty, stejně jako čerstvé absolventy technických univerzit. Náš závod se rozvíjel do dnešní podoby od roku 1992. Tak pojďte podívat se na náš závod a přesvědčit se, proč jsme obdrželi ocenění Zaměstnavatel roku pro Jihočeský kraj. Každý z našich zaměstnanců těží z tohoto úspěchu. Pro firmu Bosch v Českých Budějovicích jsem začal pracovat před 10 lety. V současné době jsem zodpovědný za tým lidí, kteří se zabývají nákupem dílů. Pro mne osobně práce pro Bosch znamená výborné pracovní podmínky, zajímavý plat, jistotu práce u silné mezinárodní firmy a dobré možnosti kariérního rozvoje. Bydlení v Jihočeském kraji je skvělé. Můžeme podnikat řadu výletů, v blízkosti se nachází řada významných památek a zároveň jsou zde dobré možnosti pro trávení volného času. Stručně řečeno, je to dobrá firma, pro kterou se vyplatí pracovat. Jsem Linda Novotná a právě jsem dokončila trainee program ve firmě Robert Bosch v Českých Budějovicích. Měla jsem tak jedinečnou příležitost poznat různá oddělení a získala jsem tak přehled o celém závodě. Navíc jsem v rámci tohoto programu strávila 3 měsíce v severoamerickém Andersonu. Být součástí celé skupiny Bosch je fajn, je to dobrá příležitost spolupracovat se zákazníky a s kolegy z celého světa a poznávat tak nové lidi. Jsem moc ráda, že se mi i v práci povedlo najít nové přátele mezi kolegy. Jmenuji se Pavel Puffer, pro firmu Robert Bosch v Českých Budějovicích pracuji již téměř 4 roky a za dobu svojí praxe jsem se naučil spoustu věcí o principech štíhlé výroby a štíhlé logistiky. V současné době pracuji v oddělení rozvoje logistických projektů a vedu tým 12 lidí. Dovedu si ale také představit práci pro firmu Bosch někde v zahraničí, ať už je to v Evropě a nebo někde v zámoří. Mám velmi rád hudbu a hraji na trumpetu ve velmi známé kapele. Pokud bych si měl vybrat mezi firmou Bosch a mojí kapelou, obojí je dobrý tým. Jmenuji se Daniel Přidel. Mám rád úspěch, jak v práci, tak při sportu. V našem závodě koordinuji Bosch Production System BPS, štíhlý výrobní systém inspirovaný Toyotou. Prioritou naší firmy je vysoká kvalita našich produktů. A výrobní systém Bosch pomáhá neustále zlepšovat logistické a výrobní procesy. A jsme úspěšní. V roce 2007 jsme získali Lean Production Award v konkurenci evropských firm. Dokonce pořádáme jednou ročně pro naše zaměstnance Den kvality, takzvaný Q-Day. Pro mne osobně je toto vše důkazem, že firma s námi počítá, poskytuje nám vysokou pracovní jistotu, dává nám možnosti rozvoje a dobré peníze. A jako fanoušek extraligových Českých Budějovic
si rád vychutnávám atmosféru hokeje v aréně společně se svým synem. A když vyhrajeme, společně to oslavíme. Toto všechno řadí koncern Bosch mezi špičku v oblasti inovací. Proto hledáme zkušené specialisty, stejně jako čerstvé absolventy technických univerzit. Bosch nabízí řadu možností i vám. Čekáme právě na vás. Podívejte se na naše webové stránky a objevte možnosti vašeho uplatnění u firmy Bosch v Českých Budějovicích, u firmy, pro kterou se vyplatí pracovat. Bosch. Invented for life.